Tak, to bychom měli. Takže čus lidi, tady Pařmen, já vás vítám zase u Clash Royale a dneska tu máme takový speciální opening. Jak můžete vidět, mám tady Magical Chest. A tady je free a free taky. Takže to bude bomba dneska. Aha. Tak to nevím, co to je tady to. To je ta challenge, jasně, to je ta challenge. A si to jenom naskládám tady. Nepotřebuju. Tady, tak. Tak, a my asi jdeme na opening. Takže začneme tady asi penízkama. Tak, teď bych si asi vzal tady tu free. A jdeme na to. Jdeme na to. No jo. Zkusme epic. Zkusíme ještě. Jihé, tak to jsem... Tak to jsem zrovna nechtěl. Tak, nevadí. No. A my teď tady máme dvě magical chestky. Tak začneme asi rovnou tady tou free. Zatím jenom komanky. Rareky, ale je to málo rarek. Valkýra, A co bude teda za epic? Poison. Tak, to bychom měli. A teď dáme tu můj magical chest. Tak, můžeme začít. Tohle 9,5. 34, no jo. X-bowl, no. Škoda. Tyjo, už se tady dělá Clan Česká. To bychom taky mohli udělat někdy příště opening. Ale tak tohle byl dobrý opening, tyjo. Tady můžeme dát ještě free. Tak. Tady ještě free. Tohle bylo asi z tohohle videa všechno, se s vámi loučím a v příštím díle čus.